Tukání na okno. Nesnáším, když nemůžu spát. Převaluju se v posteli a jenom čekám, než konečně usnu, až se moje tělo rozhodne, že konečně vypne. Ale ten moment občas prostě nepřichází. Ale teď už mám na tuhle zkušenost trochu jiný pohled, po tom, co mi moje vlastní nespavost možná zachránila život. Stalo se to roku 2006 uprostřed zimy. Dříve jsem žil v bytě, v přízemí, takže jsem byl zvyklý na lidi chodící jen metr vedle mého okna. Poprvé, když jsem se nastěhoval, mě to neskutečně štvalo. Mluvení lidí mě přivádělo k šílenství a žaluzy je dokázaly zakrýt jenom určitou část pohybu. Skrze ty mezery prostě pořád bylo vidět, že tam lidi chodí, ale trvalo to překvapivě jenom pár měsíců, než jsem si zvykl a začal to prostě ignorovat. Sem tam se pořád tedy stávalo, že uprostřed noci někdo prošel kolem a trochu mě vyděsil, ale už to nebylo tak hrozné jako na začátku. Pak jsem ale začal mít nepříjemný pocit. Nejdřív to nebylo nic speciálního, prostě jenom zvláštní myšlenky uprostřed noci, jako by mě někdo zíral do okna. Ale nikoho jsem neviděl. Hádám ale, že takhle se cítí hodně lidí, když žijí sami a v noci se podívají do temnot. Ten pocit ale nezmizel. Každou noc, nehledě na to, co jsem dělal, jsem cítil, jako by mě někdo sledoval. Občas jsem mírně nazvedl žaluzie, abych se kouknul, jestli tam vážně někdo není. Ale nic, jenom temná ulice osvětlovaná oranžovou září lampy. Takhle to pokračovalo snad několik týdnů. Popravdě už si ani nejsem jistý, jak dlouho, a pořád ten pocit nemizel. Přes den bylo všechno v pořádku, ale jakmile se čas přiblížil k půlnoci a ulice se vyprázdnily, Měl jsem pocit, jako by tam někdo byl. Přemýšlel jsem nad tím, co za to mohlo. Možná hororové filmy, které jsem sledoval, se mi jenom zažíraly do mozku, nebo třeba jenom nějaká změna v životě, která mi ten pocit vnucovala do hlavy. V ten moment jsem ale ještě netušil, že jsem měl pravdu. Říká se, že když se na vás někdo dívá, dokážete to vycítit, i když stojí za vámi. Nejsem si jistý, jestli je to pravda, ale cítil jsem to a jak se postupně ukázalo, měl jsem vážně pravdu. Jednu noc jsem znovu cítil, jak se mi něčí pohled zarývá do hlavy a tak jsem znovu nadzvihl žaluzie a podíval se ven. Tam, kde většinou byla jenom prázdná, potemnělá ulice, teď ale někdo vážně stál. Byl daleko a nedokázal jsem na něm nic rozeznat, jako stín stojící v dáli, zírající na mě. Někteří z vás by možná řekli, že bych to měl řešit, že bych měl něco udělat... Ale v ten moment jsem se snažil si to jenom vysvětlit. Možná to byla jenom náhoda, prostě jenom osoba stojící na ulici. Nebyl ani blízko u mého bytu, stál v dáli. Jenom jsem si domýšlel, že na mě zírá, a navíc, když jsem se znovu podíval ven, už tam nebyl. Trochu mě to vyděsilo, to ano, ale nezdálo se to na druhou stranu tak zvláštní. Několik dalších nocí se nic nedělo, ale ten pocit úzkosti zůstával. Když jsem se znovu podíval ven, Nikdo tam zase nebyl, tak jsem to jenom připsal mojí představivosti. Ale o pár dní později, když jsem se kouknul znovu, tam zase byla ta postava. Tentokrát byla trochu blíž, ale pořád jsem na ní pořádně neviděl. Rozhodl jsem se neotáčet, neodcházet od okna a jenom sledovat, co bude dělat. Mohl jsem tam stát tak půl hodiny. Ta postava zírala na mě a já zíral na ní. Ale ani se nepohla. Jakoby ani nebyla naživu. Nakonec jsem to vzdal a odešel jsem od okna. A když jsem se vrátil, zase byl pryč. To byl ten moment, kdy mě to začalo vážně děsit. Jakmile se začalo stmívat, každý den jsem zíral ven a jenom čekal, jestli tam bude. A jednoho dne se objevil. A tentokrát byl ještě blíž. Byl to muž. Tentokrát jsem mu i viděl do obličeje. Zíral na mě a jenom se usmíval. To byl ten moment, kdy jsem se začal vážně bát. Odešel jsem od okna a po chvíli se vrátil zpátky. Čekal jsem, že už bude pryč, ale když jsem pomalu odsunul žaluzie, zíralo na mě oko. Stál přímo před mým oknem a pořád se usmíval. Uskočil jsem a běžel pro telefon, abych zavolal policii. Doběhl jsem do vedlejšího pokoje a zamrazilo mě, když se ozvalo ťukání na okno za mnou. Byl tam, ťukal do okna, čím dál tím silněji. Hledal jsem telefon a poslouchal, jak na mě stále ťuká, když v tom se ozvalo zabušení na okno v druhém pokoji. Bylo jich víc. Nemohl jsem telefon najít, a tak mě napadlo, že jsem ho možná nechal v koupelně. Doběhal jsem do koupelny, když v tom se ozvalo tříštění skla. Věděl jsem, že byli uvnitř, a tak jsem udělal to jediné, co mě v tu chvíli napadlo. Zamkl jsem se v koupelně a čekal jsem. Telefon v koupelně nebyl. Neměl jsem, jak zavolat pomoc ani jak se dostat ven a jediné co mě dělilo od nich byly dveře ozvalo se zaklepání a cítil jsem jak se tlukot mého srdce začíná zrychlovat nemohl jsem nic dělat jenom jsem čekal ťukání zasílilo a postupně se změnilo v bušení to byl ten moment kdy jsem jenom padl na zem a začal jsem brečet mlátili do dveří snažili se dostat dovnitř a já jsem jenom ležel na zemi a čekal, až je rozrazí. Byl to hrozný pocit. A pak bušení najednou přestalo. Z ničeho nic. A přes dveře jsem uslyšel zvonění telefonu. Čekal jsem v koupelně, ale už se nic nedělo. Když v tom se ozvalo zazvonění na zvonek. Ju, jsi v pořádku? Ten hlas jsem poznal. Byl to můj soused. A moje záchrana. To byl ten moment, kdy už jsem měl dost kuráže na to, abych vylezl ven. Odemkl jsem dveře a řekl mu, že někdo byl v mém bytě. Řekl jsem mu, že rozbili okna a vlezli dovnitř a pak utekli, když mi zavolal. Ale on odvětil, že žádné tříštění skla neslyšel. Ani bušení na dveře. Jenom mě, jak křičím. A měl pravdu. Okna nebyla rozbitá a uvnitř nikdo nebyl. Ten den jsem jenom řekl, že jsem měl asi prostě noční můru. A dodnes rád věřím tomu, že to byla pravda. Že si můj mozek se mnou jenom hrál. Ale já vím, že to bylo reálné. Když jsem se odstěhoval, přestěhoval jsem se do úplně jiného bytu, do pátého patra. A pocit, že mě někdo sleduje, už nakonec zmizel. To dnes nevím, jestli to bylo reálné. A možnost toho, že bylo, mě děsí. Občas uprostřed noci pořád čekám na zaklepání na okno. Ale dodnes se nic takového nestalo. Sem tam stále nadzvihávám žaluzi a dívám se ven. Občas mám pocit, že v dále vidím postavu, která tam stojí, ale z té dálky nedokážu rozpoznat, jestli si se mnou moje mysl jenom nehraje. Možná jsou pořád někde tam, čekají a sledují mě. Ale snažím se věřit tomu, že ne.